Bráníte se přijmout fakt, že máte co dočinění s expertem na gerilovou válku. S mužem, který je nejlepší. Se zbraní... Už jsem párkrát vystřelil. S mužem, který je nejlepší. S noži. S mužem, který je nejlepší. Holýma rukama. S mužem vycvičeným nevnímat bolest. S mužem vycvičeným nevnímat počasí. Žít z toho, co je. Tady není vůbec nic. Bože. A jíst to, po čem by se zblilo prase. Rambo byl můj nejlepší. A tečka.